Čtvrtým ročníkem krasojízdy na rohačkách, rejdovačkách a dalších saních v Jelenici si účastníci připomněli, jak se kdysi sánkovalo v Krkonoších. Celou akci uspořádalo za ideálních zimních podmínek poslední lednovou neděli občanské sdružení místní akční skupiny Přijďte pobejt. Dráhu pro sánkování tvořila zvědavá ulička s unikátním souborem historických roubených stavení. Spolu s dobovým oblečením účastníků byla iluze minulých staletí téměř dokonalá. Za velkého povzbuzování přítomných diváků byly k vidění jízdy, u nichž se hodnotil nejen čas, ale i stylové oblečení a způsob jízdy. Atmosféru této akce umocnili vynikající moderátor, jilemský spolek paní a dívek a také různé dobroty a teplé nápoje v cíli krasojízdy.